Tak výstava, v které se nacházíme, se dotýká metaforicky nějakých sil a nějaké schopnosti vlastně tu sílu využívat, případně nevyužívat, a ono by ta výstava vlastně rezonovala s nějakýma současnými otázkami, které se dotýkají jako politiky, co i společnosti. Takže to, co se tady objevuje, tak záměrně jsme používali materiál, který je dočasný, má větší nějakou jako rozpadlost nebo neschopnost udržet nějakou pevnost, ale modelovali jsme z toho věci, které by tu pevnost měly nějak navozovat nebo imitovat. A tady za náma vlastně stojí ještě dvě živé sochy, které vlastně doplňují tuto metaforu, nějaké pevnosti a nějaké jako proporce, velikosti, s kterou jsme chtěli dlouhodobě vlastně samozřejmě nějak pracovat. No tak jak samozřejmě můžete vidět, tak asi takový jméno, který asi pro nás nejvíc signifikantní v této výstavě, tak samozřejmě zase je to kresba, kterou se vlastně Jiří dlouhodobě zabývá, a taky snažili jsme se vlastně celou tu věc ale pojmout jako globálně celkově, takže je důležitý si vlastně na to nekoupat jenom na kresby nebo na sochy. Je to vlastně celkově všechno dohromady jedna práce a vlastně záleží na tom divákovi, jakým způsobem to pojme a který ten prvek si z toho vytáhne jako ten nejbližší klíč k tomu porozumění asi. No. Proto tady nejsou jednotlivý názvy těch artefaktů nebo těch ty akce nebo těch obrázků, jde vlastně o jednu věc s jedním názvem a divák by to měl vnímat jako vlastně jednu věc, kterou má číst. Úplná jednotka. Přesně tak. A vlastně už u vstupu má velký návod v tom, že bříže, které vlastně diváka nějak vítají, už tu pevnost vlastně nemají nebo imitují.